13. ročník soutěže Muž roku České a Slovenské republiky zná své finalisty. Do nejužšího výběru se letos probojovalo celkem 12 soutěžících, 8 Čechů a 4 Slováci, které organizátoři soutěže v úterý představili v centru Prahy. A co finalisté říkali na to, že porota vybrala právě je? Já jsem byl moc překvapený, ale byl jsem na druhou stranu moc rád a hrozně se na to těším, na všechno. Je to určitě jako příjemná záležitost, potěšilo mě to. Trochu mi to překvapilo, protože jsem dal přihlášku a pak jsem s tím nějak nepočítal a najednou přišla pozvánka do semifinále. Teď jsem tady, takže se bavím. Představení letošních finalistů se zúčastnila i řada celebrit, včetně Vlaďky Erbové, Michaely Dolinové, Evy Jurinové, Moniky Mesárošové nebo moderátorky soutěže Evy De Castello. Mě třeba bavil zubní technik, pardon, já se hned podívám, co to bylo za číslíčko. To byla 4, Erik Dobrovodský, a potom mě bavila 12, Karol, zaměstnanec Kovohutě z Prešova, takže já mám zatím 2 favority. V finále soutěže Muž České a Slovenské republiky 2012 proběhne 24. srpna v Náchodě. Předtím ale ještě čeká soutěžící týdenní soustředění. Každý z pánů má pak jiný názor na to, podle čeho bude porota vybírat toho nejlepšího. Já si myslím být přirozený. Volná disciplína bude hrát hodně roli a člověk asi jak vystupuje vlastně, jak zvládá výstup na pódiu. Já si myslím, že to bude hlavně sympatie a vlastně i teď nám to říkali, rozhodující bude volná disciplína. Finálové disciplíny budou představení, otázky od poroty, promenáda ve spodním prádle a volná disciplína. Vítěz soutěže pak poletí svou zemi reprezentovat na mezinárodní soutěž Mr. International.